Tak, mili bratři a sestry, máme zase krásný výhled tady z Lešení na naše krásné Štěchovice a nasleduje další etapa opravy kostela. Tentokrát budeme opravovat štít, takže vidíte, tady je u štítu postavené Lešení, ještě se projednává, jestli to Lešení bude dostavené a udělá se to jako jeden celek. Je to otázka také i financí. Tím bych chtěl poděkovat všem darcům, zvlášť Ministerstvu kultury, městy si Štěchovice, paní starostce a bývalému panu starostovi. Chtěl bych poděkovat vám všem, milí bratři a sestry. Není to jednoduchá ta oprava. Za chvíle se podíváme na nějaké věci, kousek vás vemu a budu se snažit každý týden kousek po kousku vám ten náš kostel a tu opravu ukazovat. Z jakého důvodu to není jednoduché? Z toho důvodu, že je tady spousta kamene. Můžete se podívat za mnou. No nevím, jestli to je vidět, protože já teďka nevím, co vy vidíte, ale toho kamene je tady doopravdy dost. Není ve špatném stavu, ale přece musí se očistit, musí se napuštit. A to všechno je trochu složitější a delší. Tady vám ukážu teď už, jsou dané už omítky dolů, vidíte? Tady už jsou dané omítky dolů a tady máme tou krásnou naši, jak tomu říkáme, kalvárie, vidíte? Tady je lepka, ta je, já ji tady trošku odpraším. Takže se podíváme, je dobrá, tady je malenka trhlinka, tady spara nějaká, ale jinak vypadá to opravdu moc dobře. Tady to bude trošku komplikovanější v tom škvíře. Tak půjdeme o kousek výš, dobře? Pojďte. Ops, já si to tady přesunu před sebe, abych neškrabnul tu kameru. Tak, mrzela. A tady vidíte, už jsme zase o kousek výš. Ops. Myslím si, že asi paní starostku nepozvu na to Lešení. Přece ona má, jsem uvažoval, že i vemu, ale ona má přece trošku strach. Z výšky. Vidíte zase, ten kamen tady je poškozený. Tady je pavouček, krásně. Tady je to zvětralé, také se to musí opravit. Ups. A panové tady teď čistíte pola. A tady máme... Ups. Tady máme Krista, tady vidíme, jaké se to musí opravit té spáry, ale v celku je to milé, že ten Kristus, tak jak jsem se loni na něj díval z Chořejška, tak vypadá podstatně lepší než tady. Ano, musí se očistit, musí se vysporovat, napuštit, ale není to nijak dramatické, takže pro dnešek tolik, čili tady ještě je pochlet mojí milí na Maria a na Jana. Podívejte se dobře, jsou trochu zaprašeni, to se očistí všechno samozřejmě. Ale teď by mě zajímalo... Ops! Jsem bouchnul tou kamerou. Teď by mě zajímalo, jestli poznáme, který je Jan a která je Maria. Oba jsou téměř... No tady má trošku jiné oblečení. Já bych si typoval, že Maria je ta tady a svatý Jan je tady. A tady máme Ježíše Krista. Měsíc. To naznačuje, že umřel, když se... A když umřel, tak se setknula. A pod křižem stala jeho matka a učedník, kterého
Ježiš. No, a tym krásnym pohľadem tady za tým sa s vama, milí bratři a sestry, rozloučím a zase příště bych si dovolil vám něco ukázat.